Vítejte u dnešního videa. Jaké zaměstnání v České nebo Slovenské republice je ze všech nejlépe placené? A co všechno pro takové povolání musím udělat? Asi každý z nás by chtěl mít nějakou dobře placenou práci, dostatek peněz a spokojený život. A právě proto jsem pro vás připravil dnešní video, kde si projdeme žebříček těch nejlépe placených pracovních pozic. A vy se na základě toho můžete rozhodnout, co by pro vás bylo nejlepší, případně jakým směrem se vydat. Tak se pohodlně usaďte a začínáme. Páté místo, poslanec. Práce poslanců se mnoha lidem může jevit jako takové velmi dobře placené nic nedělání, i když to možná může být i náš zkreslený mediální obraz. Nicméně pro výkon tohoto povolání nemusíte splnit žádné extrémní požadavky na vzdělání, praxi v oboru ani cizí jazyky. V České republice stanovuje poslanecký plat Ministerstvo práce a sociálních věcí a jeho aktuální minimální výše je kolem 82 tisíc korun měsíčně. Samozřejmě záleží na postavení. K tomu pak ještě náleží různé bonusy a náhrady, a tedy reálný měsíční výdělek běžného poslance může být v průměru kolem 92 až 100 tisíc korun za měsíc. Čtvrté místo, IT specialista. Kvalitních a schopných ajťáků je aktuálně na českém, ale i světovém trhu nedostatek. A proto firmy těmto lidem nabízí velmi slušné ohodnocení, aby si je udrželi. Většina vývojářů průmyslových aplikací, pokročilých systémů v oblasti umělé inteligence a dokonce i IT analytici si tak měsíčně přijdou na 60 až 150 tisíc korun. Záleží přitom hodně na jejich dovednostech, efektivitě a kvalitě odvedené práce. Pokud jsou takzvaně na volné noze a jsou dobří, tito lidé si za hodinu práce mohou říci i 1500 korun a za složitější úkony až 3000 korun. Třetí místo, estetický chirurg. Při výkonu tohoto povolání máte obrovskou zodpovědnost za své pacienty a neúspěch je vlastně nepřípustný. Zatímco průměrný plat lékařů s jinou specializací se v nemocnicích pohybuje kolem 50 tisíc korun měsíčně, při soukromé praxi mezi 60 až 80 tisíci měsíčně. Plastický chirurg si na soukromé klinice může přijít až na 150 tisíc korun měsíčně. Navíc v přepočtu na hodinovou mzdu je na tom z ostatních lékařů nejlépe a v práci tráví nejméně času. Nemusí totiž pracovat tak výrazné přesčasy. Není se ale čemu divit, protože od unaveného chirurga by se asi nikdo operovat nenechal. Druhé místo, krizový manažer. Když se řekne manažer, představíme si člověka v obleku. I když, jak se říká, sako má dnes každé pako. Ovšem není manažer jako manažer. Tím pomyslným králem mezi všemi manažerskými pozicemi je manažer krizový. Jak už napovídá název profese, tento člověk má za úkol vytáhnout firmy z průšvihu. Musí se tak dokonale vyznat ve financích, právu, lidských zdrojích a snášet obrovský tlak. A jeho plat je samozřejmě tomu úměrný. Krizový manažer si měsíčně přijde i na částku 200 tisíc korun. Když je však výjimečná firma ve výjimečných problémech, může se tato částka zvýšit i dvoj až trojnásobně. Takže hodně záleží na konkrétní situaci. Tato pozice ovšem nemusí být tak úplně dlouhodobého charakteru. A možná klasičtí nejvyšší představitelé velkých společností, kteří si zvolili o trochu nižší plat než krizový manažer, v dlouhodobém horizontu nakonec vydělají více. Stejně se ale bavíme o částkách v řádech 100 tisíců korun za měsíc. První místo, řídící letového provozu. Práce na letišti může být velmi zajímavá a o to více, když máte i nějakou zodpovědnost. O tom by mohl vyprávět například člověk řídící letový provoz v této řídící věži. Tito lidé, takzvaní řídící letového provozu, pracují ve dvouhodinových intervalech, mezi kterými mají vždy hodinu volna. Jejich práce vyžaduje plnou soustředěnost, perfektní znalost jazyků,
chladnou hlavu a schopnost rozmyslet se během vteřiny. Navíc máte neustále v rukou životy stovek lidí. Jeden špatný nebo nepřesný pokyn a máte na triku ohromnou katastrofu. Plat řídícího letového provozu je tedy odvozen od všech těchto parametrů a v průměru to měsíčně dělá kolem 200 000 korun. Toto tedy byly nejlépe placené pracovní pozice v zaměstnaneckých poměrech. A pokud míříte ještě někam výše, pak se budete muset dostat na vedoucí pozici nějakých nadnárodních firem v oblasti financí, farmacie nebo IT. A nebo si nějakou vlastní firmu založit. Pokud by vás dále zajímaly i nejméně placené pracovní pozice, tak zde přikládám krátký seznam. Absolutně nejhůře na tom jsou uklízeči a různí pomocníci, kteří si v průměru přijdou na 10 až 11 tisíc korun. Za nimi jsou pak barmani s 11 tisíci za měsíc. Ovšem není zde započítáno spropitné, které může přidat značnou část k jejich platu. Poté následují z 12 tisíci vrátní a pracovníci ostrahy. Pomocní kuchaři si vydělají 12 až 13 tisíc korun měsíčně. A nakonec zde máme čišníky a servírky, rovněž z 12 až 13 tisíci korun za měsíc, plus dýška. Děkuji, že jste vydrželi až do konce. Pokud se vám dnešní video líbilo, rozhodně nezapomeňte dát like nebo odběr, aby vám už nic neuniklo. Já se s vámi pro dnešek loučím a vidíme se zase brzy u dalšího videa.